Vítejte, vítejte u povídání na neděli. Co jsou to konečná řešení? Řešení, která byste měli hledat. Víte, někdy mi je až k smíchu, že vždycky něco, co nám funguje, opustíme a hledáme dál a další věci a vlastně jsme celoživotně hledajícími. A místo toho já už se přikláním k tomu konečnému řešení mít nalézající, tedy vědět, jak věci fungují, vlastně mít ta konečná řešení, která vás už nenutí hledat nic dál a nic jiného. Když mně bylo nejhůř v životě, tak mě hodně vlastně ten buddhistický přístup doslova zachránil. Bylo to proto, že tam nejdete přes slepou víru, jdete naopak cestou, která vám krok za krokem ukazuje a odkrývá velkou pravdu o fungování mysli, o fungování těla, o fungování světa. A proto se i buddhističtí mniši nejenom řadí mezi nejšťastnější lidi na světě, ale i dokážou radit s úplně obyčejnými, normálními věcmi, obyčejným lidem. A já jsem to zažila, zažila jsem to na Srí Lance, blízko vlastně obory, královské obory v městě Kandy, kde jsme byli ubytovaní a vysokoškolský profesor, který vlastně byl majitelem ubytování, vždy rozprávěl buddhistickým mnichem, který přicházel na pindapát, tedy šel si pro jídlo. A vlastně na tom základě potom spolu zapředli filozofickou debatu o nějakých, řekněme, pro pana profesora důležitých věcech vlastně v životě. Přijímání útočiště u Buddhy, Dharmy a Sanghy mě vždycky pomohlo nejenom s ochranou v meditaci, ale i s nasměrováním, řekněme, energií v těle. Protože my si někdy myslíme, že si sedneme a prostě budeme meditovat, ale tak to není. Na meditaci bychom se měli skutečně připravit. Pokud je to ráno, tak vlastně to vykulení se z postele, přijímutí rovného postoje a naladění mysli právě přes nádherný chanting, přijímání útočiště je vlastně takovým vhodným krokem, jak se na meditaci připravit. Nasměrovat, řekněme, tu mysl k tomu nejvyššímu cíli, tedy vlastně přijímat takové ty vysoké hodnoty, které tam naskočí automaticky. Je to takový, bych řekla, klíč, který odmyká tu bránu k tomu potom do usazení těla a vlastně k té další části, ke skutečné meditaci, protože je spousta věcí, která se dneska předkládá za meditace. Meditace ve skutečnosti nejsou, ale jsou to třeba nějaké relaxace nebo nějaké vizualizace, ale meditace je skutečně stav, který zavírá svět smyslů, tedy toho světa, který se děje, a obrací naši pozornost k tomu, co se neděje. Já teď natáčím právě 21-denní výzvu meditační, kde jsou právě krásně popsané meditace. Mám tam i 21-denní výzvu vizualizační, aby jsme si vlastně byli schopni uvědomit ten rozdíl. Mám tam i 21-denní výzvu vlastně v tom celém balíčku jednom relaxační, abyste si zase byli schopni uvědomit. A jsou tam i afirmace s pečetí a jsou tam i meditační klíče. Takže tohle teď plní, řekněme, ten můj čas toho mého života, aby se mohla, řekněme, tu svou cestu, to svoje pochopení a i, řekněme, dát dál to, co mě dali i jiní, protože v mém životě sehrály velkou roli, jak vlastně to buddhistické učení, a to nejenom na Srí Lance nebo v Thajsku, řekněme, ta škola právě toho
teravádového buddhismu velmi velkou roli, protože mě naučili pravdě o tom životě. Pak samozřejmě jí dokreslili i yoga a samozřejmě škola velká byla u Eduarda Tomáše a paní Míly Tomášových a oni vždycky říkali, my nemáme žáky, my máme přátele, takže i v tomhle přátelském duchu se ten můj život vlastně ubíral dál a když se začaly otvírat ty věci z minula, samozřejmě, že až budete meditačně činit něco, tu praxi, budete praktikujícími, tak se vám budou otvírat věci z minula a pak poznáte, jak je hodně těžké pro člověka, kterému se otevře třeba 5 životů, jeden buddhistický, jeden jogový, další život spojený s nějakou křesťanskou třeba praxí a nebo některé ty životy, které sebou nesly, řekněme, poznání v různých oblastech života a teďka najednou se to otevře a vy můžete těžit vlastně z tady těch oblastí všech, tak jak se vám to začne zvláštně propojovat. Takže mně se třeba krásně propojila tradiční čínská medicína právě s ajurvédou, protože byla zažitá v několika vlastně životech předcházejících a jak je to takové to staré učení a prolne se vám to a vy teďka můžete těžit z těch různých střípků informací, které máte a poskládat vlastně ten celkový obraz, tak vlastně stejně tak se to děje i v meditační praxi. Takže vidíte, že to, co vám tady předkládám, je skutečně velká šíře možností, které zacinkají někomu do ucha a pro někoho zase nebudou, protože jde striktně třeba cestou jinou. Zajímavé je, že Eduard Tomáš nás vždycky učil, že vlastně každý lezeme na ten jiný žebřík, každý máme nějaké jiné předpoklady, tedy jiné tendence mysli, které jsou tím hýbatelem nejdůležitějším v tom, kudy povede ta vaše cesta. A existuje cesta dlouhá, a my si ji děláme dlouhou, protože nás to možná ještě hodně baví, a nebo je to někde ukryto jako takový šém, který nás, řekněme, udržuje u té hry. A ta cesta krátká je cesta bhakti, je to cesta přes milující laskavost, radost, soucit a službu, oddanost. To jsou všechno takové klenoty, které můžete vlastně získat v průběhu té cesty a nést je sebou. A zajímavé je, že právě ta krátká cesta nám někdy poskytuje velký výhled v tom, že dřív se myslelo, že musíte mít učitele. Dokonce já, když jsem začínala s buddhistickou meditační praxí teravády, tak někteří laici říkali, když dosáhneš osvícení a nebudeš mnichem, tak umřeš. I takové fámy prostě kolovaly v tom tehdejším, řekněme, světě po revoluci, kde všechno bylo v takovém chaosu bytí, které vlastně některé věci se teprve ustanovovaly a právě ten Eduard Tomáš nám vlastně přinášel to vyzrálé poznání, které smívalo tyhle iluze, které mnozí vlastně nesli a teprve objevovali. Takže to objevení té vaší pravdy je úplně to nejdůležitější a samozřejmě jak ten Buddha, tak ta yoga, to všechno vám vlastně v tom může pomoci. Zajímavé je, že právě ta buddhistická praxe, ta teravádová praxe, mě třeba ukázala tu cestu těch konečných řešení a vlastně o těch já chci tady dneska mluvit. Vlastně už nechtít hledat nic jiného, protože tohle funguje. A teďka pro mě něco udělejte. Odpovězte si, jestli někde něco ve vašem životě se stalo takovým konečným řešením. Prostě, že už nehledáte nic víc, nic jiného, vás nezajímá, protože víte, že tohle, co jste získali, objevili, je to konečné řešení. Protože to je ta pravda. Ta pravda je to konečné řešení. Zajímavé je, že to může být i u některých třeba výrobků a teď se třeba budete smát, ale já to právě proto říkám, aby se vám to snadněji zapamatovalo. Konečným řešením pro moji maminku byla firma Nivea. Moje maminka celý život se mazala jednou tmavě modrou Niveou, která
řekněme, byla nejenom od stejné značky, ale stále plnila to konečné řešení. Moje maminka má teď nádhernou pleť, je jí 2,80 a oproti svým vlastně stejně starým spoluobčanům, nebo spíš třeba v naší rodině, prostě našim příbuzným, tak vypadá velmi, velmi dobře. Má velmi nádhernou, zachovalou a hydratovanou pleť. Takže to je její konečné řešení. A teď si zkuste na chviličku prostě prozkoumat, co je to vaše konečné řešení. Jestli je to vaření guláše tak a tak, anebo prostě jste objevili nějaké konečné řešení. A já tady o tom chci mluvit. Prostě nebuďte už hledající, ale staňte se nalézající. Staňte se člověkem, který už vlastně nalezl nebo řekněme nalézá ty konečná řešení. A mně vždycky vyskočí takový, bych řekla, hezký příměr v tom, že mysl je stále hladová. Pokud se budete ztotožňovat s myslí, tak vlastně budete stále hledající. Protože mysl vždycky má ty svoje pochybnosti, jestli to, co děláte, je v pořádku, jestli je to správné. Dokonce i mysl vás často, řekněme, bude velmi překvapovat v postojích, které nemusí být úplně láskyplné k vám nebo k vašemu životu. Kdo zkoumáte mysl a její projevy, tak často vnímáte, že vlastně se nechováte v mysli, ve svých myšlenkách tak, jak byste ve skutečnosti chtěli. A proto vlastně ty stará učení ukazují, jak ten král, že jo, vyskočil uprostřed té hostiny a řekl, už vím, kdo mě tady krade štěstí, je to moje mysl. A vlastně ztotožnění se s tou myslí a řekněme, ta služba té mysli je jedno vlastně z největších pochybení, které může vlastně to vědomí udělat, protože se vzdává té svojí síly, síly toho svého klidu, toho svého zdroje a odevzdá jí do služeb té mysli a poslouchá pak bezbřeze vlastně tu mysl, která chce instantní řešení, mysl doslova vyniká v tom svém hladu, který nikdy není nasycen. Vždycky, když už si myslíte, že víte, jak to udělat, tak v té mysli vlastně vyvstanou ty pochybnosti. A proto vlastně ty konečná řešení jsou zbavena strachu, obav a řekněme těch dilemat v těch kasematech té mysli. A ty dilemata, tedy rozpory, doslova má ta mysl. To vědomí a ten přítomný okamžik ví, co je správné a volí ty správná řešení v ten správný okamžik a já bych řekla bez takového toho pochybování. A Buddha, on řekl takovou důležitou věc vlastně v tom svém učení, v té dharmě. V té dharmě odhalil, že vlastně pochybnosti jsou jako kyselina. Oni dokážou sežrat i tu největší pravdu. I to největší správné, co by mělo žít v tom vašem životě, se může rozpustit pod kyselinou těch pochybností. A proto vždycky bylo dáváno to nejdůležitější takovým vlastně zajímavým způsobem, abyste opustili pochybnosti. Prostě běžte a přesvědčte se, že vás ten manžel podvádí, ale nemějte ty pochybnosti. Ta pochybnost není nic dobrýho, ta rozvrátí i ten nejsilnější vztah. Proto je hodně důležité znát tu pravdu, mít tu pravdu. Já třeba tady vám můžu odpřísáhnout, že jsem viděla několik žen, které měly takový ten svůj intuiční pramen a věděly, že se něco děje, že ten jejich muž prostě má buď jinou ženu, že prostě to napojení energetické je jinam.
A vlastně měli obrovské pochybnosti, které je doslova zžíraly a velmi často skončily s nějakou rakovinou. A nebo alespoň s nějakým rozvrácením toho konceptu té mysli. Protože oni na jednu stranu měli nějaké pocity a na druhé straně ta mysl jim říká, ne, to je v klidu, to si jenom nalháváš, to tak není a tak. Ale na druhé straně proti tomu stály ty reálné pocity. A vlastně ten člověk si potom přestal věřit a přestal si věřit nejenom na jedné rovině, ale na mnoha rovinách. A proto hledání konečného řešení skutečně musí být dobré, užitečné, fungující a mělo by být prosto pochybností. Proto se třeba někdy říká, že na tom úplném konci je potřeba se svěřit do rukou víry, ale ne takové té jako křesťanské víry nebo já nevím, jiné víry, nebo slepě důvěřovat nějakému učiteli, třeba i jogovému, protože dneska, když vidíte toky energií, tak vidíte, že někteří učitelé a velmi známí učitelé, za kterými jdou, řekněme, na celém světě třeba tisíce lidí, tak používají sílu svých žáků vlastně a vysávají doslova ty světla těch luceren, řekněme toho světelného zdroje ve vás. Vy byste se prostě nikdy neměli kvůli žádnému učiteli vzdávat své síly, to znamená odevzdat to svoje světlo. Prostě to tak není, to světlo je zdroj, je to váš zdroj a nikdo na světě by neměl zneužívat vaší síly doslova. Ale pojďme ke konečným řešením. Takže vidíte, že třeba přijímat útočiště u tří klenotů, u Buddhy, Dharmy a Sanghy je třeba velmi významné, nebo aspoň pro mě bylo v tom hledání těch konečných řešení. Protože buddhismus jako takový skutečně ty konečná řešení nabízí a vlastně yoga nad protiklady také nabízí konečná řešení. A to je právě ta krása toho, jak se ty cesty na konci vždycky spojují, jak skutečně ta pravda je jedna a ať je to buddhismus, ať je to yoga, ať je to jakýkoliv jiný filozofický nebo nefilozofický přístup k životu, tak stejně, když najdete tu pravdu, najdete, kdo jste, tak ono se to vlastně všechno propojí nad protiklady. A to je možná dobré tady říct, při hledání konečných řešení se ocitnete nad protiklady vždycky. A je to proto, že ty protiklady prostě u pochybující mysli existují, ale u mysli, která ví, neexistují. Proto ta moje maminka věděla, že jí to dělá dobře na pleť a tak to prostě jenom celý život používala. A tak to je. Prostě nedat potom té mysli v některé té chvíli, řekněme, prostor pro to, aby vám říkala vlastně ty nesmysly, aby rozporovala spoustu věcí, které fungují v tom vašem životě. A nebýt součástí mysli, vědět, že jí máte, ale že nejste jí, je jeden velmi dobrý postoj jogy. Prostě vy víte, že jste víc, doslova, protože je to protimluv. My se na konci setkáváme zase s tím, že se objevíme nebo nalezneme v tom, že jsme všechno. Ale nejdříve se musíme od všeho oddělit, oddělit se od těla, protože třeba tělo, jak to říkal Eduard Tomáš, já to můžu skutečně odpřísáhnout, to tělo, které si leštíte mnoha lekcemi jógy a nejen jógy a vlastně se stáváte čím dál víc a víc na něm připoutaní, tak to tělo jednou zestárne a zemře. A to tělo máme, ale nejsme jím. Doslova. Takže když odhalíte, čím vším nejste, tak přijdete na to, kým jste. A to je ta cesta. To je ta cesta k těm konečným řešením. A to konečné řešení je nalezení toho, kdo jste. Ale ne, kdo je ten Péťa, nebo ta Lucie, nebo ten Ivan, ale prostě naprosto jasně definované vědomí. A to definované vědomí na všech úrovních, od nejklidnějšího až po nejčirejší bubliny toho světa. A vlastně pak už víte, pak už máte ty konečná řešení úplně na dlaní, máte je na snadě.
Takže hledejte ve svém životě ty konečná řešení, ne pořád, abyste byli hladoví a hledající to, jak vás vlastně mysl poňouká doslova k tomu, abyste byli stále lepší a lepší. Vy jste dokonalé bytosti, už se nemusíte zlepšovat v ničem. Kdyby svět teď skončil, tak teď, v tuhle chvíli, je ve vás přítomno něco, co se nezrozuje, co je ale stále nejbližší naší blízkosti, jsme to my sami. Vlastně nemůžete ho najít ve světě, nemůžete ho najít v mysli. Vědomí, řekněme, někdy buddhisté také označují hezky, že to je vlastně ta nejčistší mysl. Takže tam možná někdy vzniká takové zamotání těch našich termínů, ve kterých se vlastně dostáváme do těch dilemat, protože ty slova jsou prostě na vyjádření toho velmi matoucí. Takže skutečně buddhisté třeba označují to vědomí jako tu nejklidnější mysl, ale zase ta věda tu mysl hází do toho mozku, do těch mozkových kasemat a s tím je někdy velmi dobré úplně nesouhlasit a vlastně podrobit to tomu vlastnímu zkoumání. A jestli má přijít do vašeho života mnohem více právě těchto konečných řešení, tak je potřeba praxe, je potřeba praktikovat, je potřeba praktikovat a přesvědčovat se o té pravdě života. Takže už si nenecháte nakukat vlastně takové paušály, které se dnes všude řekněme, ukazují, když budeš dělat tohle, tak prostě to bude takhle. Prostě není všechno pro každého a to, co je pro jednoho lékem, je pro druhého jedem. A my pořád jako chceme znát tu pravdu, ale ta pravda leží až nad těmi protiklady. Takže skutečně ten jed a lék je to též. Takže to je možná to důležité uvědomění pro řekněme ty řešení koncová a pro to hledání právě toho vysvobození z těch kasem a toho, co se děje. A mně někdy přijde, že právě to naladění mysli ještě před tou meditací, naladění jí k tomu nejvyššímu cíli, tedy objevit tu pravdu, naleznout sebe sama něco, co by nám mělo připadat svaté, protože je to skutečně to, co všechno vytváří a my jsme toho součástí. Takže i ten, to budování toho milující laskavého vztahu k téhle osobě, kterou žijete teď, vlastně v tom teď je obrovským darem, který můžeme v té naší praxi zúročit. Takže mějte se a smějte se a hledejte ty koncová řešení.